Přátelé, vítejte u našeho dalšího Let's Playe, vítá vás Boxal. A dneska pokračujeme v čem jsme minule vlastně skončili. Cestou, necestou k vlastnímu tahači bez půjčky. Takže helejte se, vyjeli bychom třeba tady za Vídně. A pojedeme dolů ke Slovensku. Hele, můžem. Já jsem si trošku nastavil volán, takže uvidíme, jestli to bude dobře nastavený, či ne. Ale tak to se dozvíme za chvíli, až vyjedeme, že jo. Doufám, že jste měli pohodový den, že se máte fajnově. Dejte odběr, dejte like, budu za to velice vděčen. Takže teď jsem to tady... Ne. Ale to, že světla jsou tady. Tak jedna věc by byla. Teď se podíváme, jestli jsem to vychytal. Jasný. Hele jo, vypadá, že to je nastavený dobře. Bo já jsem si tam rovnou nastavil i pohledy na ten volant. No to je trošku na prasáka, ale nevadí. Tak co, jak užíváte počasí? Jak užíváte dny? No možná by to chtělo... No to teď řešit nebudem, bo tohle není náš táč. No ono snad se to... A to bude dobrý, tohle dojedem úplně na pohodu. Jak jsem říkal už minule, rád jezdím v noci. Je to takový klidnější. No jedem. Ke Slovinsku vezeme nějaký ladíče, či co jsme to vezli. Říkám, se těším, až budeme mít svůj taháč a budeme si ho tunit a budeme jezdit samozřejmě opatrně, protože to bude naše, jo. Jo, dají doprava, tak jde, je. Jak jsem říkal minule, zkusíme tam, dám tam mody. Namoduju to. Já teď vůbec nevím. No hledat to nebudu. No to pak už nenajdu, ty vás sakra. I přehlídnul odpočku. No i když... No jasně, ale ten pomat máme. Takže vypadá, že zatím to nastavení toho volantu tak předběžně máme. Takže jedeme si ke svýmu tahači. Ale 180 kiláků ještě si dáme spolu. Říkám, tohle je hra, co mě strašně baví. To je úplně super. Podíváte se do světa, vyzkoušíte si tu vlastně řídit jako kamion. Jako věřím tomu, že to je určitě úplně jiný než v reálu. Jo. Co jsem takhle koukal na videa, tak vlastně co si tam kluci zvali ty profesionální řidiče, tak říkali, že to je úplně něco jiného. Mělo by to trošku přibrzdit, teda. No dobrý, necháme to jet. No se to snad časem přibrzdí samo. Když jako takhle jet, by mi nevadilo, teda hlava 86. Nikdo mě nehoní. Všichni jsou za mnou. A už to zpomaluje. Takže budu fakt rád za každý odběr, za každý like, za každý sklídnutí. A jako je to svinstvo jezdit na ten pomát, ale tak na co se namáhat, ne? Čau, kam jedeš, ty? Čekej na mě, ne?
Hele, jako úplná pohodička. Pohodička, klídeček. Pak ty večerní trasy, to je úplně o něčem jiném. Jako mám tam mod na hustější dopravu. Což jako si myslím, že při příštím, jestli to tam teda půjde ještě vložit, tak bych to tam určitě vložil, aby ta doprava byla hustější, jo. A tu mapu bychom teda konečně možná hodili nahoru, ale tak to jako říkám zase, že bych to chtěl udělat, zase na to zapomenu, jo, což je takový klasický u mě. Co zase tady máme zavřenýho, tyhle, poslouchejte. Já nemám čas. Ježiši Kriste. Takže odbloknem to. Vypadá to, že se jedeme zvážit, no. Tak se zvážíme, aby bylo všichni měli jadu. Minula víme, že to je průjezdovka. Myslím teda. Dobrý, no, tak já jen tam zastavím, ať mají tu radost. Ale jo, byla to průjezdovka, takže jako mohli jsme jenom projet. Tak co, pustíte mě tu někdo? Já jsem ani nemusel teda, no nevadí. Jo, takový pohodový noční výjezd, úplně super teda. Ale říkám, vlastní tahač bude taky prýma. Já nevím, teda přemýšlím furt o té skány nebo o tom Volvo, no. Ale říkám, hele, do toho máme daleko, bo vůbec teď si nevybavuju, kolik jsou ty pořizovací ceny. Pak bych to chtěl... To je tady. Pak bych to chtěl bez té půjčky vyjezdit, jako. Za prvý nám to ušetří pak stresy, že nám to strhává furt za půjčku. Ale takže jo, to není problém, jako vydělat si na půjčku, že jo. Ale mě by fakt zajímalo, vlastně kolik nic musíme udělat, aby to tu půjčku jako, nebo aby jsme tu půjčku nepotřebovali. Ale pak se když tak půjdem podívat, jo. Ty vole, buzerant jeden. Ať tam ty vole vlípnul, nebo asi myslel, že mu hejbám, nebo nevím. Ale tak 160 euro. To je ještě dobrý, jo. Mohlo to být víc, to je jasný. No, jsem to vytáhl moc brzo, ale to nevadí. Mám kote. Co tady nefunguje? Kde bys mě pustil? Ty levo bíštka. Prýma. Chybilo nám 72 km, touhle bíštkou to bude na kolek, tyhle. No hele, podle tohohle z toho se máme držet tady. Ty vole, 147, krásná práce. To mě určitě vede někam na benzínku, ty abych se tam protočil na té benzínce, ne? Katastrofa. A co tam takhle vetřem? No jasně, bo já se budu vracet po týhle zpátky, že jo? Ach jo, no nevadí, no, tak. Když už tak už, tyhle. Je tam bubíčka, ho to objedem. Sice nevím, kam pojedeme, jestli tamhle jdem na to klubíčko, tyhle, jak to tak vypadá. Ale tam se dostaneme, to je jasný.
Tak co je tady, chlapci? Jedem. Vlastně tady se protočíme, vole, na tom klubku. Budeme se vracet zpátky. Takže uvidíme, jestli nás to tam pustí, jestli nás to nepožene někam jinam zase. To tady sedám. Trošku opatrně, bo já jsem blázen. Tady jsem 70, ale ten šmol, ježiš, co to je vlast tady? Stopečka. Tak pojďte, kucí, pojďte. Tak co budeš tam stát, či pojedeš, či jak? Dobrý, já budu taky takovej slušnej. Tady taky stojí benga. Ale tak tady někoho naštěstí zastavili jenom, takže jako zatím to vypadá dobře, ty vlastně ta bobíčka pojede cajkovní. No jasně, protože se budeme vracet zpátky. No teď jsem z toho celý takovej nějaký, co to je, semafor, ne? Tam to vzal blbě. Ale hodně blbě. No jo, vzal jsem tam vzadu nějakou značku. Nevadí. Nevadí, hele. Nic nezapočítali, takže jako dobrý. Tak to vyženeme zpátky na tu dálnici a zkusíme se vrátit zpátky. Jestli nás to tímhle jako pustí. Ale tak to poznáme za chvilku. No jako mě ten pekáč moc jako nejede, takže mě pustí, vole, strejno. Hele, takže se vracíme zpátky, tou cestou, jakou jsme přijeli. A teď se uvidí, jestli nás tam pustí dolů, anebo jestli nás to pošle zase někam do Tramtárie. Hodíme tempomat, ne, to je jasný. Ať si to drží svých 80. Hele, hele, teďka se uvidí, teďka je ten snad syn siest už. Myslím. A jestli nás to ani z týhle stavy nepustí, tak to bude velice dobré. Ale vypadá, že tady nás to pustí, takže pohoda. Takže to vlastně bylo jenom úsek, ten úsek tamhle, takhle, takže. Takže dobrý. Takže bychom mohli teoreticky i dojet. Hele, fakt, dejte follow, dejte like. Budu za to rád, jste super, super, super. Já vám přeju jenom to dobrý. Tyhle, tady je podezřelé nic, tyhle, ale tamhle to fouká. Takže vypadá, že tady to bude celý pro mě. No, tak už tam někdo jede. No, takže tam byl uzavřený jenom kousek, tyhle oni to odklonili celý, no nevadí. Když bobíčka, tak hold bobíčka. Tady na parkovišti je nějaký videjko. Tak jednou se tam ty videjka kouknem, až pojedem v klidu svým. Teď si užíváme cestu, že jezdíme pro někoho jiného, takže jako musí to počkat. 40 kiláčků do cíle, už je jako super.
Bych tady nerad někoho odžel, ty. Za tolik peněz nemáme na to, ne? V klidu, v pohodě, hele, máme čas. Máme čas. Za půl hodinky tam jsme, teoreticky. Takže všechno bude cajk, všechno bude dobrý. Třeba tam zase nějaký klubíčko, tyhle. Parádnička. Tady, pardon, tady koukám za sebe, jestli něco nehoří. Takže zrušíme ten pomat. No za první nevím, kolik tady. To může jet 50. A já jsem takový blázen, že já bych tady vyletěl, tyvo. Tyvo, asi na foring. Hele, nějak tam vidím ten semafor, tak jako teoreticky to často ve vzátku. No a tam mám ještě jednu ze vzátku, takže mu to je úplně taj. No furt tam svítí červená, předpokládám. No jo, jasně, tady to vidím na kapotě, ne? Bo na tom, na přívěsu to je taky vidět. Tak jo, tak jedem. Tady tak jako zlehonka. A my už tam budem. Zase vidím tam nějaký můj oblíbený kruhový objezd. 70, jasnačka. Trošku přibrzdíme. No tam přece nevletíme v 70, ale nikde nic nejede. Takže tenhle kruháč jsme jakože zvládli. Na pohodu. Jive, taky vám připadá, že už jsme tady byli, ale jako nevypadá to. No, hlavně, že jsme dojeli, to je takový důležitý, ne? Nevím, tady asi blinkry je zbytečný dávat. Jsem to trošku měl rozjetý, teda. Takže tady se zeptáme, kam to chtějí. To vás bude určitě nějaká pakárna. Takže na jistotu, no kam to bude? No hele, zkusíme, kam to bude. To bude sranda. Takže to by mělo být někde tady, ne? Jakože takhle, jo? Jako fakt? I tam stojí ten šmoula tady. Ach, božičku, božičku. Já vůbec nevidím. A jsme v něm. Jak nečekaně čekané, teda. Já to potřebuji asi hodně vylomit. Proto zkusíme srovnat. A uvidíme, jestli znovu v něčem skončíme, jako. Maximálně v té ještěrce tady. Ty vaďo. No to bude boj. No a to uděláme trošku jinak.
Já to zkusím, hele, z téhle strany, tam naprav. No, ale tak to bude zajímavý, to bo tady zase bude nějaká ještěrka určitě. Ale. Ale ono vypadá, že to půjde. Ale jenom to tak vypadá, jo. No já to tady zkusím takhle. Jo. Já vůbec. Ale vůbec. Aha. Trošku problém. Ale jenom trošku. Fakt jenom trošku. Tyvo, jsem ho vzal znova, ty vole. Já se tam procpu, hej. Normálně se tam na plný kotel procpu. No je to poškození přívěsu, to jsem úplně nechtěl, jako. Ty vole, tak tady vidíte profesionální neparkování, ty vole. No jako vůbec mi to nejde, teda. No dobrý, tak jsem se zase o tebe opřel, no. Ale. Ty vole lidi. Já si myslím, že takhle by to nešlo. Ty vole, co já tady zmatkuju, ty vole, vždycky zacouvám na první dobrou, druhou dobrou, ty vole. A teď samý zmatky. Ne, v klidu. Ne, v klidu. Už jsme trošku mo. Ale teď už to bude jako, že se tady hezky takhle narovná. Tak. Ještě nám do toho prší, takže ty zrcátka jsou zacákaný, tyvo. Ale, a jsme tam! Takže se podíváme, jak jsme dopadli, tyhle, trošku jsme to štrejchli. Ale jako jo, dobrý, uznali nám to jako vynikající, hele, žádná pokuta tam není. A 4 litry doma. Tak jo, hele lidičky, díky, no, jsem si přidáme teda tady do vedno. Dáme tam, co tam dáme? Dáme náklad po vysoký hodnotě. Podíváme se na mailiky, speciální přepravy, jasný, to jednou taky pojedem. Tak jo lidičky, hele díky moc, jsem rád, že jste koukli, dejte follow, dejte like, zdraví vás Bloxel, tak zatím ahoj přátelé.